pomaly. Stěna pěkně zdobená old school válečkem, krsty plovou ve sklince nad noční stolečkem. Pak jen vrzly dveře, když se usmívá jako anděl pomsty, Mařenka Vilná. Znovu mi to udělej, radíme milí. Oh yeah, oh yeah. 30 let jsem nezažila takovou chvíli. A je, a je. Kam kvapíš tak po ránu švarný nohu? Oh yeah, oh yeah. Jen co sundám protézu, zas bude i kuchu. A je, a je. Člověku se uleví, když není žádnej škrob. Potrápení se rozdělí, my mlčíme jak hrob. Že si koupíš ten gec a ty ho těch našel. Želeně si sedl a začal ty dočíst. Titulek byl ve tři akci a ten článek zní. Radím vodku miluje, kdo ho zná, tak ví. Jako jindy zašel na pár konzumních. Ten den mu zvlášť chutnalo, tak ty měl z toho dost. To pak lepším restaurací je nezvaný host. Jak spal, že vyletěl, už sám neví. To pak člověk ráno má černý svědomí. Čo to tchol za spody, programu není. Je z rána zjistil, navštívil cizí stavení. Pod mezinou průvanou, teď mu vyvalí. Za pantády Masaryka husu škubali. Stěna pěkně zdobená houskou válečkem, kalci plavou ve sklince nad nočním stolečkem. Pak jen vrzly dveře, v nich se usmívá jako anděl pomsty, Mařenka Vilná. Znovu mi to udělej, radíme milí. Oh yeah, oh yeah. 30 let jsem nezažila takovou chvíli. Oh yeah, oh yeah. Kam kvapíš tak po ránu švarný nohu. Oh yeah, oh yeah. Jen co sundám protézu, zas bude ej kuchu.